Ozveme se vám. Budu se těšit. Ahoj. Kláro, nehnal bych vás do žádného risku. Medicína dělá neuvěřitelné pokroky, tak proč je nevyužít? Já jsem jenom doufala, že tohle nikdy nebudu muset zažít. Moje žena, kolik myslíte, že jí je? 40? 42? 51. Každý rok trochu lipofillingu. Dvrásek u pusy, kyselina hyaluronová. Před 2 lety oční víčka. Vypadá moc dobře. Na fotce. Já jsem herečka. A potřebuji, aby se ten obličej hejbal. A abych to byla pořád já. Ale vy budete vždycky vy. Zařízeno. Samozřejmě lekce jízdy na koni pokračují, angličtina také. Dáme si vědět.